Lidi tě hodnotí rychleji, než si myslíš. A často rozhodují maličkosti, které si vůbec neuvědomujeme. Dnes ti ukážu 25 věcí, které můžou změnit, jak tě lidé vnímají, v práci, mezi známými i v běžném životě. Neber to jako teorii. Spíš sleduj, u kterých věcí si řekneš, jo, tohle znám, nebo tohle dělám špatně. A když tě během videa zaujme nějaký konkrétní bod a budeš chtít, abych ho rozebral opravdu do hloubky, napiš do komentáře, o který šlo. Čtu všechny komentáře a ty nejčastější pak uděláme jako samostatná detailní videa. Tak pojďme na ty věci postupně. Rozesmějte člověka. Smích je jedna z nejsilnějších emocí, které ve společnosti vznikají. Ve chvíli, kdy se lidé smějí, přestává fungovat racionální kontrola a emoce přebírají vedení. Právě proto se zamilovaní lidé, aniž by si to sami uvědomovali, v okamžiku smíchu automaticky dívají na toho člověka, který se jim líbí, a jejich pohled se k němu opakovaně vrací. Stačí tedy ve skupině lidí jednoduše zažertovat a pozorně sledovat, kdo se na koho dívá, abyste velmi rychle pochopili, komu jste sympatičtí a kdo k vám něco cítí. A když se s tímto člověkem později stanete párem, je důležité na společný smích nezapomínat, protože výzkumy ukazují, že páry, které se často smějí spolu, bývají ve vztahu spokojenější a zůstávají spolu déle než ty, kde smích postupně mizí. Pamatujte si jména. Pamatujte si jména všech lidí, se kterými se setkáváte, protože oslovení jménem má na člověka silný psychologický účinek a vyvolává v něm příjemné pocity, často i na podvědomé úrovni. Když člověka nazýváte jeho jménem, dáváte mu jasně najevo, že vás zajímá on sám a jeho názor, a ne nějaká anonymní osoba. Jméno je symbolem osobnosti a každý člověk pociťuje uspokojení, když je mu věnována pozornost a respekt, ale zároveň je důležité to nepřehánět, protože příliš časté používání jména může působit nepřirozeně. Použijte iluzi volby. Pokud chcete, aby člověk udělal to, co chcete vy, vytvořte iluzi volby tím, že mu nabídnete dvě možnosti, které vám obě vyhovují. Člověk získá pocit kontroly nad situací a bude mít dojem, že se rozhodl sám, i když jste výsledek ve skutečnosti určili vy. Tento přístup funguje velmi dobře u dětí, kolegů i partnerů, protože pocit svobody rozhodování výrazně zvyšuje ochotu spolupracovat. Pomozte jako první. Jestliže chcete od někoho pomoc, nejprve pomozte vy jemu, protože tím v člověku vytvoříte pocit závazku. Když mu pomůžete a on vám poděkuje, jednoduchá odpověď typu rádo se stalo posílí dojem, že mezi vámi vznikl vztah založený na vzájemnosti. A ve chvíli, kdy budete potřebovat pomoc vy, bude pro něj mnohem těžší vás odmítnout. Usmívejte se při setkání. Když se setkáte s člověkem, který vás zajímá, usmějte se na něj, protože upřímný úsměv vytváří pocit bezpečí, důvěry a blízkosti. Při dalším setkání si vás tento člověk automaticky spojí s pozitivními emocemi, i když si nebude přesně pamatovat proč. A bude se ve vaší přítomnosti cítit lépe. Navazujte fyzický kontakt. Lehký, přirozený dotyk, například na paži nebo rameni, posiluje přátelské vazby a zvyšuje ochotu lidí vyhovět vašim žádostem. Výzkumy ukazují, že lidé reagují vstřícněji, když dochází k jemnému fyzickému kontaktu, protože dotyk vytváří pocit důvěry a blízkosti.
Chovejte se sebevědomě. Když se chováte sebevědomě, lidé vám automaticky připisují vlastnosti lídra, považují vás za silného a cílevědomého člověka a jsou ochotnější vám důvěřovat. Sebevědomé vystupování přitahuje ostatní jak v pracovním, tak v osobním životě, a to i v případě, že si sami nejste 100% jistí. Dávejte drobné dárky. I malý nenápadný dárek může výrazně změnit postoj člověka k vám, protože dárky v lidech vyvolávají pocit vděčnosti a pozitivního vztahu. Nejde o hodnotu dárku, ale o gesto, které ukazuje, že na člověka myslíte. Používejte trpný rod. Pokud se chcete vyhnout hádce, ale přesto potřebujete něco sdělit, používejte trpný rod místo přímého obviňování. Trpný rod snižuje obranné reakce a umožňuje druhému přijmout informaci bez pocitu útoku. Používejte pravidlo 10 minut. Když se vám nechce něco dělat, nastavte si časovač na 10 minut a po tuto dobu se úkolu věnujte bez přerušení. Často se stává, že po překonání prvotního odporu se dostaví zájem a chuť pokračovat dál. Používejte metodu dveřmi do obličeje. Nejprve požádejte o něco přehnaného a poté o to, co skutečně chcete. Druhá žádost bude působit mnohem přijatelněji, protože v porovnání s první se zdá malá. Mlčte. Ticho je silný nástroj, protože dává druhému prostor přemýšlet a často ho nutí mluvit více, než původně chtěl. Pauzy v rozhovoru zvyšují vaši váhu a působíte díky nim klidně a rozvážně. Používejte otevřenou řeč těla. Otevřené dlaně, nekřížené ruce a přímý pohled signalizují důvěru, otevřenost a jistotu. Lidé se pak ve vaší přítomnosti cítí uvolněněji. Používejte efekt chameleona. Nenápadné napodobování gest, mimiky a postoje druhého člověka vytváří pocit podobnosti a zvyšuje sympatie, aniž by si toho kdokoliv vědomně všiml. Chvalte a dávejte komplimenty. Upřímná chvála a komplimenty posilují vztahy a vytvářejí pozitivní emoce, pokud jsou myšleny skutečně od srdce a nejsou přehnané. Buďte fyzicky blízko při konfliktu. Blízkost a jemný dotyk mohou snížit agresi a uklidnit situaci, protože fyzická vzdálenost často konflikt jen prohlubuje. Souhlaste alespoň částečně. Najděte v názoru druhého člověka něco, s čím můžete souhlasit, a teprve potom přidejte svůj pohled. Tím snížíte odpor a otevřete cestu k dohodě. Používejte metodu Toma Sawyera. Pokud nechcete něco dělat, tvářte se, že je to velmi zajímavé a zábavné, protože tím můžete vzbudit zájem někoho jiného, kdo se úkolu rád ujme. Nechte lidi mluvit o sobě. Lidé rádi mluví o svých zkušenostech a pocitech a když jim dáte prostor, budou mít z rozhovoru dobrý pocit a spojí si ho s vámi. Přiznávejte drobné chyby. Sebekritika a přiznání malých chyb zvyšují důvěryhodnost a působí lidsky, protože dokonalost často vyvolává nedůvěru.
Přijďte první. Když přijdete na setkání nebo akci jako první, lidé si na vás rychle zvyknou a budete působit jako přirozená součást kolektivu. Držte sklenici nízko. Na společenských akcích působí držení sklenice nízko u těla otevřeně a sebevědomně, což zvyšuje ochotu lidí s vámi komunikovat. Ptejte se na druhé. Otázky o osobě druhého člověka jsou přirozeným začátkem rozhovoru a dávají najevo zájem. Sdílejte malé osobní tajemství. Lehká osobní otevřenost vytváří pocit důvěry a blízkosti, pokud nejde o příliš intimní informace. Využijte únavu druhých. Unavení lidé bývají vnímavější a ochotnější vyhovět žádostem, protože jejich obranné mechanismy jsou oslabené. Zajímá mě, který z těch bodů ti přišel nejvíc pravdivý a který je podle tebe úplná blbost. Napiš mi to do komentáře. Podle toho pak vyberu témata na další videa. Díky za sledování.